budoucího nejlepšího na světě, který jsme na korunka, investice dnešní 50 korun, tak měli rád 2 miliony, které píšou a jdeme asi 300 rád. Zdus všichni, vítejte na kanálu, kdy každého se hrává, já mám asi nejlepší den mého života. Dneska jsme vyhráli 0 korun, děkuji všem za to, že se díváte a uvidíme se zítra. Ahoj.